Haló. Proč v noci běháš? To není pravda. A každou chvíli měníš svoje rozhodnutí. Na to není ani slůvka pravdy. Někdy se chováš jako šílená. Kdo ti to povídal, dáváš mě špehovat? Mně úplně stačí tvoje poslední zmatené dopisy. A že tě přece znáš, drahá Gizo. Chybí mi tvůj klid a jistota, tvoje sebeovládání. Ve 20 letech jsem byla přesně tak pitomá, jako jsem teď. Ale už ti není 20, Erši. A proč mi to říkáš zrovna teď? Pověz mi teď, ale upřímně. Jsi zamilovaná do toho netvora? Tak proti tomu tedy protestuj. Nemůžeš mluvit takovým způsobem o světoznámém umělci. Na způsobu nezáleží, ano nebo ne? Ne. Tomu nevěřím. Nemáme zvyku lhát. Tím si nejsem jistá. Přistihla jsi mě snad někdy, že ti lžu? Necháme to.